ještě další, myslím, že dvě osoby, které zpívaly taky, že jo? Raja, Helga, ne? Helgo, ty jsi zpívala? Rundi Baru, ne. Tak jsme tady dneska dvě. Když jsem přijela do Věta, tak za nějakou dobu, hned na začátku, jsem se dostala do toho dívčího domova a tam děvčata chodili vždycky, někam zmizely nějaké děvčata, a potom přišli a prospěvovali si takové melodie, se mi líbily. Tak jsem se ptala, co to zpíváte? No, my studujeme operu. Tak jsem říkala, já chci taky. Tak mě vzali s sebou do toho sklepa, tam bylo piano, tam se konaly zkoušky večer. A dostala jsem se do sboru a zpívala jsem s sebou nejméně 25 představení, možná že víc, ale to 25. představení mi zůstalo v paměti, protože jsme dostali zvláštní příděl, kousek margarinu a asi 10 dekal cukru jako bonus. Byl to světlý bod v našem životě, rozhodně. Rozhodně. Rádi jsme zpívali a rádi jsme dělali to představení, protože nám tleskali taky. Jedině záleželo na tom, jestli budu zpívat mě falešně. A to mě vyzkoušel a slyšel, že nezpívám falešně, tak mě vzal. Napadá mě, jestli nějaké vaše povahové rysy, něco z vaší povahy, bylo to, co vám umožnilo třeba přežít, nebo lépe přežívat? To je těžko říct, co mě pomohlo. Já myslím, za prvé konstituce, že jsem celkem byla zdravá a měla jsem tu sílu. A řada náhod, že jsem byla vybrána v Osvětimi na práci a nezůstala jsem tam. A celá řada náhod prostě, no, nevím, nebylo to nějakým mým příčiněním, já jsem nebyla nějak šikovnější, nebo prostě náhoda. Když čtu vaši knihu, říkám si, jak těžké je pro vás to vzpomínání, vracet se do té doby. Já jsem nikdy neplánovala, že to bude kniha. Já jsem si vzpomínala na různé události z života, nejenom z Lágru, taky z dětství a i po válce a tak. A když mi něco napadlo, co mě připadalo jako příhoda, jako povídka spíš, tak jsem napsala takových pár stránek, popsala jsem to a byla toho taková sbírka a měla jsem to v počítači. A psala jsem to schválně anglicky, protože moje děti umějí hebrejsky a anglicky. Anglicky míň. A tak jsem doufala, že třeba to budou číst ty angličtiny, což není tak jistý. Já taky nevím, jestli i kdyby to vyšlo v angličtině knižně, jestli by to jen někdo z mý rodiny četl. Protože to je namáhavý. Hebrejština je lehká, ale angličtina je těžká. Já jsem k té knížce přišla teprve, když vlastně přišel návrh, že bychom ji mohli vydat u nás v nakladatelství. Protože vlastně tenkrát, když ta knížka vznikala, tak nějak s tím původním nakladatelem nedošlo k dohodě a ta knížka se ocitla u nás i přičiněním naší kolegyně Hanky Hřibkové, kterou tímto zdravím a která na ní hodně pracovala. A nám se to strašně líbilo, nám to připadalo jako důležité téma, že vlastně takovéhle memoáry by u nás rozhodně vyjít měly. Protože ono se to netýká jenom toho, že paní Krausová je jednou z posledních pamětnic Shoa a posledních přeživších z těch koncentráků. Ale ta knížka je strašně zajímavá i tím, co přišlo potom. Mně se tam třeba hrozně líbil ten popis toho života v kibucech, což si myslím, že u nás je velmi málo známé, jak to tenkrát, jako v těch 50. letech v tom Izraeli, chodilo právě v tom kibucovém systému toho společného života. A určitě bych se chtěla zeptat pana autora Osvětinské knihovnice, proč jsem vůbec rozhodl ten příběh sepsat? Well, hello.
I want to say I am. Takže v prvé řadě autor říkal, že teda je moc tady rád přijel, protože má rád také naše město, literaturu a pivo. A že teda z toho pohledu není odborníkem na druhou světovou válku, ale na literaturu. A na knihovny. A na knihovny, ano. A že se v jedné knížce, kterou četl, velké knize o knihovnách, že tam byla pouze na jedné stránce zmínečka o maličké knihovně, která byla kdysi za války v Osvětimi. Then I wanted to know more about this book. Pan autor se chtěl dovědět víc o té knihovně Osvětimské a zjistil, že je o ní zmínka v jednom románu o Tibé Krause, ale který vyšel v angličtině, ale nemohl ho sehnat, tak našel e-mail na internetu a napsal prostě prosbu a dostal odpověď, kterou podepsala Dita, a on se zeptal, jestli je v nějakém vztahu s tou Ditou, která pracovala v té Osvětimské knihovně, a ona odpověděla, ano, já jsem ta Dita, už mi není 14 let, ale jsem tady a jsem naživu. Well, I have written all the novels. Tak samozřejmě moje kniha je román. Já jsem si tam některé věci vymyslel, aby fungovala jako román. Ty nejdůležitější věci jsou v této knížce Odložený život a je to velmi důležité svědectví o době, o životě, a jsou to věci, které by neměly být zapomenuty. Paní Krapsová, otázka na vás. Říkám si, jak moc těžké je popisovat ty vzpomínky lidem, které je nezažili, nebo kteří je nezažili, ty vzpomínky. Jestli jste někdy měla pocit, že třeba vyprávíte někomu ty vzpomínky, ale oni to nemůžou pochopit, porozumět tomu, protože to nezažili. Já se snažím vyprávět taky ve školách, mládeži, vojákům v Izraeli a tak dále, učitelům někdy. Vypravuju hlavně takové všední věci toho denního života z toho lagru. A abych jim to přiblížila, abych jim dala nějaký možnost si to nějak představit. Já dám příklad. Já vypravuju, že když jsme přišli do Osvětimi, tak nás cítili, úplně museli jsme se úplně svléct a osprchovat ve studené vodě v zimě v prosinci, hodně stupňů pod nulou. Žádný ručník nám nedali nic, museli jsme se oblíct do těch hadrů, co nám přidělili, to byly takové nějaké odložené šatstva hadry. A měli jsme, všechno, co jsme měli, byla lžice, když někdo by měl to štěstí, že měl lžici, nádobu na polívku. To bylo všechno. Neměli jsme ručník, zubní kartáček, nůžky, jehlu, tušku, kapesník. Oblečení na výměnu jsme neměli. My jsme to, co jsme měli na sobě 6 měsíců. Ja, tak to jsou takové detaily, které v knížkách nenajdete, ale dovede si to člověk spíš představit. Nebo když jste ztratil lžici, nebo co vám zlomila lžice, tak jste musel tu polivku pít rovně jak pes. Když vyprávíte tyto detaily, ty vaše příběhy studentům, co vidíte v jejich tvářích, nebo jaké jsou reakce, na co se vás nejčastěji ptají? No napřed je totální ticho, protože já potom pokračuju, jak zemřel tatínek, zemřela maminka a tak dále, tak oni jsou potom v šoku a tak. No a potom se ptají, často se ptají, no ještě věříte v Boha? Můžete ještě věřit v Boha po tomhle tom? Takové všelijaké otázky, jde jim to hlavou. Vaše knížka nese název Odložený život, protože tam na začátku i zmiňujete ten pocit, že vám někdo ukradl dětství a že ten život pořád se tak trošičku tlačila před sebou, až něco přijde a že bude tohle za mnou, až se stane tamto. A pořád to bylo tak, nechci prozrazovat úplně konec knihy, ale myslím si, že neublížím.
kdy na konci přiznáváte, že už ten život jste dohonila. Mě by zajímal ten okamžik, kdy jste si řekla, že ten život jste dohonila. To jste mě zebrala ten konec, ten, na to jsem hrozně hrdá. No, že jsem to mě se líbilo, že jsem dohonila. Ale to, ty víš, co je toho tolik, jako, co budete prožívat, to v porovnání s tím koncem, to uvidíte. Ale mě strašně zajímá, kdybyste poznala ten okamžik, co to bylo za moment, kdy jste ucítila ten pocit, že ten odložený život jste dohonila. No, to nebyl okamžik, to bylo, když jsem psala, jak ukončit to povídání. Tak jsem si řekla, no začala jsem, že odkládám život. A pak mě napadlo, no já už ho neodkládám vlastně, jo. Tak čím jsem potom, to jsem potom napsala jako konec. Máte nějaká přání, nějaké sny pro sebe? No, abych zůstala ještě zdravá, aby mě fungoval ještě mozek nějaký leta. No. Ano, můžeme zatleskat. Kateřina Výchlová, já jsem si chtěla zeptat, jestli bylo něco v tom období tíživém, Terezín Osvětin, v té době, děkuju, co se opakovalo, nebo co vás vedlo k tomu, děkuju, co vás, vám pomáhlo k životu ze dne na den. Já jsem byla nějak ještě asi moc dětinská, já jsem neuvažovala ještě jako dospělej člověk, neměla jsem zkušenost politickou, abych mohla porovnávat doby, nebo vlastně od 10 let jsem strádala, už bylo málo jídla ještě v Praze a museli jsme nosit hvězdu a nesměla jsem chodit do školy. A můj život už byl takový v době, kdy jsem začala být trochu myslící, tak ještě nebylo, už nebylo prostředí normální. Tak já jsem byla zvyklá na to, že nás stíhají a stíhají a škodějí nám a ubližují nám a to byla ta norma. Brala jsem věci, jak přišly, den ze dne, neuvažovala jsem, co bude budoucnost, neuvažovala jsem, že bych mohla uprchnout nebo něco takového. Prostě ještě to byl postoj, myslím, velmi dětinský. Já jsem ku příkladu sice hrála v Horní baru, většina dětí viděli v tom ději, Horní bar, to je ten prašinitář, to je ten zlej člověk, který nenechá ty chudinky děti, aby si vydělali na mlíčko. A viděli v něm jako obdobu Heil Hitlera. Mně to například vůbec nenapadlo, tohle místo. To jsem se dověděla až potom, že říkali, no to je jasný, to byl ten zlej člověk, to byl vtělení toho Hitlera, jo. Mně to ani nepřišlo, já jsem byla... Nepřemýšlela jsem. Tak asi, to asi pomohlo, Kateřino. Odpovídá? Odpovídá to vaší otázce, jo? Prosím vás, ještě než se budete všichni slyšet, co třeba ptát. Já bych se chtěl jenom Betty Krausové zeptat, jakou roli při plánování překladu hrála ta otázka, že člověk, který to má překládat, má taky tu zkušenost s holokaustem, protože překladatelkou té knížky je Dana Líblová. Dana Líblová se mnou prodělala, bydleli jsme ve stejném pokoji v Terezíně, Izrael, kterou jste tady slyšeli. A byli jsme kamarádky. Sice těch 40 let, co jsem nebyla v Česku, my jsme odešli z Česka v roce 49. A poprvé jsme přijeli zpátky s manželem do Prahy
v roce 89, přesně 40 let. A v těch letech jsem neměla styk s bývalýma kamarádkama, ale jakmile jsme začali, mohli zase jezdit do Česka, tak jsem navázala zase styk s bývalýma kamarádkama a spolubydlícíma. A tam byla jedna z nejbližších, protože jsme skutečně byli ve stejném pokoji v Terezíně, v stejném dětském bloku v Osvětimi. V Hamburku na práci jsme byli na stejných pracovních místech. A prostě, když ona zvolila, že ona přiloží knížky z angličtiny do češtiny, tak jsem byla moc šťastná, protože ona taky si vzpomínala, znala ty věci z osobní zkušenosti. A ona mě několik věcí opravila, že to nebylo, tu rybu, co jsme dostali v Hamburku, to nebylo jak ten den, co jsme přijeli. To bylo jindy, anebo to, jak si říkala, že jsme tam pracovali, to bylo jinde a tak, jo. Opravila několik věcí a když ona uprostřed toho překladu bohužel zemřela, já jsem byla zdrcená a strašně mi schází. Všichni vás mám hrozně ráno, že jste přišli. Ráda bych vás každého extra objela. Předtím já bych poprosila, kdybychom knížce tedy připili, protože dneska je její oficiální den a odložený život. Já bych sem na ten přípitek chtěla pozvat Hanku Hříbkovou. Dovolte, abychom tedy oficiálně dáme pánové připili knížce odložený.